Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a tentokrát to budou opět nějaký, nějaký gameplay s TVPčkem. Docela jste mi psali o další jako replay s TVPčkem, myslel jsem, že vám bude nějakých 600 bitev s tímhletím tankem na streamu během dvou týdnů stačit, nestačí, takže jsem tenhle ten tank vytáhl před pár dnama na streamu a povedl se tady ty hezký bitvy. Pardon, video se jmenuje... Mm, když hraješ sám a tím pádem si možná něco už jako odvodíte, v jakém smyslu tyhle ty bitvy budou. A ukážeme si dvě bitvy, budou to dvě velmi zajímavé bitvy. A bude tady ukázána prostě obrovská síla toho TVPčka, a potenciál toho zásobníku a jak strašně silný je ten stroj, jak když se hraje správně. A první bitva, první bitva je na zimní malinovce: a pět desítek na každé straně a uh, tadyhle máte několik variant. Uh, podle matchmakingu, že jo, podle, podle setupu vašeho a buď můžete dolů, nebo je možnost jet ke kostelu, nebo je možnost jedna na nástřel heaven, což většinou dělám já, protože díky tomu, že máte krátký interklip, tak jste schopný uh, poklipovat heaveny krusující právě do těch míst tady vlevo. A ne, tím, když ty heaveny nastřílíte, tak to hodně pomůže, protože pokud vaši pušijou taky tady tu levou, tak tím, že enemy mají méně HP, tak je větší šance, že takovou situaci, že jo. Vyhrajete a prostě znáte. Takže, čekám, našel jsem si tady IS4, takže uh, dal jsem jí tady ránu. Možná druhou, druhou ránu jsem, druhou ránu jsem zmanageoval velmi špatně. Uh, mám dvě v zásobníku a Pokusím se ještě tady píknout na to kpf, -ko. nicméně se tady spodla stára a tady jsem věděl, že v podstatě nemá šanci mě trefit, takže z prvního zásobníku tři rány ze čtyř, uh, takový klasický první zásobník. Uh, no a teďka samozřejmě, když se podíváme na ten, na minimapu, jak je ta bitva rozehraná, tak uh, ten medium flank až do doteď vypadal, že je úplně prázdný. Teďka se spodla ta škodovka T-50 dole a já tady teďka furt nějak jako rotuju, uh, přemýšlím koho bych mohl klipnout, snažím se najít nějaký cíl, který můžu zabít. No a tady to KPF vypadá docela šťavnatě, takže čekám, jestli náhodou nepíkne. A ah, tady ta stára taky vypadá šťavnatě. Takže já tady teďka čekám, touhletou dobou jsem asi mohl hrát někde úplně jinde něco, něco trošku dělat, protože teďka jsem na hrozně dlouho v podstatě třeba minutu jsem nedával žádný damage. E, každopádně stára teďka, stára teďka pravděpodobně nabíjí, no a tady prostě e, s TVPčkem v moment, kdy vy si dáte něco na trek, tak to z toho treku neodjede. Protože i když má dotyčný tank dvoje opravy, tak vy, vy prostě můžete treknout jakoby čtyřikrát. Uh, ne úplně všechny tanky, třeba e s a takovýhle věci, tak ty se trekou docela blbě, protože máte malý kalibr, tím pádem nemáte moc velký modul, jdeme do těch pásů, ale to je věc vedlejší. v mě bounce, no, což bylo určitě štěstí, no a v tuhle tu chvíli prohráváme, umřela, umřela nám tady ta e s -tovka a, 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 a teďka jsem měl docela štěstí, že, že ta stára mě jako tady neposlala do bočínku, protože to by jako nebylo pak vůbec příjemné. No, a já prostě bolzi uh, jsem najel, říkám si, musím zabít to KPFko, já jsem bohužel tady bouncnul, takže jsem si to, ty zbylý dvě rány jako fakt opravdu pojistil. No a v tuhletu chvíli už mám teda 2 2900 damage a prohráváme. Prohráváme s tím, že proti mě je full HP VK, full HP TVP, škodovka půl, půl, HP a Dead Star ta má taky ještě hodně. S tím, že naše Starra je na ránu, náš JT je full HP, ale prostě nevím. A já mám, já mám 16. Teďka jsem měl opět štěstí, že stára mě netrefila a já jsem se, já jsem si teďka rozhodl, že potřebuju nějak Zabít nějaký tank. Bohužel, stára se mi schovala. V tuto chvíli nám umírá naše stára a je to 2v4. Je to 2v4 a já teďka fakt musím zabít nějaký tank, ať prostě nemám proti sobě tolik děl. Uh, tak tady jsem čekal na tu Škodovku. Bohužel, ten mi zajel. Takže opět jsem tady nic neudělal. No a objela se tady ta stára. Takže já využívám samozřejmě klip. Uh, teďka to chtělo si tu stáru treknout, což se mi nepovedlo. A já mám ještě jednu ránu v klipu a teď jsem si říkal, OK, TVPčko, TVPčko nestřílí mě, TVPčko střílí to já, gra, tohle je moje šance. Protože to TVPčko spolu s tou de, těch se teď bojím nejvíc, protože stará mě klikne za hodně a TVPčko mě klipne za hodně. No takže tady teď musím velmi opatrně, velmi opatrně dopnout to te, uh, tu stáru. A přebím klip. Uh, 3 kg 4100 damage a v tuhle tu chvíli já musím ujet, protože Uh, je mi jasný, že ten nejaktygr bohužel asi umře. Uh, a já jsem ještě na reloadu. No, v tuto chvíli uh, jsem sám proti třem, s tím, že Veka má 918 TVP 15 a ta Škodovka. Uh, Máme myslím nějaký ty jen na dvě rány nebo něco takového. A teďka tady bude taková trošičku nudnější pasáž v Ripley, kde tady vidíte kr krásnou maximálku, šedesátku, kterou TVPčko drandí. Je to právě taky jeden z důvodů, proč mám tenhle tank tak hrozně rád, protože je prostě zábavný, protože je prostě rychlej, svižnej a gameplay s ním uh, mi přináší uh, docela radost. Tak, uh, tady jsem našel Škodovku, docela gamer, no scope, snapšil tranou jsem, uh, jsem jí srazil hápka, aby byl na one shot. Nechávám si ty rány v zásobníku, kdyby se tady něco objevilo a tadyhle trošku štěstí. Padle i tady ten snapshot, ten killshot na tu škodovendu, což bylo velmi příjemný. Já mám teda 4 killy, 4600 damage. No a teďka zbývá to TVPčko s tím VKčkem, No a TVP se spodlo tady za mnou. A já teďka se musím rychle schovat, protože on v moment, kdyby mě začal hečkovat, tak by to bylo velmi, velmi, velmi špatné. Tady souhlasím s tou škodovkou, jako jo, to nebylo nic jiného, než, než, než ty rány do něj. No, TVPčko na mě najíždí a já jsem měl teďka v hlavě dvě varianty. Buď se pokusit mu dát nějaký hečka, abych ho měl na klip. A nebo prostě, jako my se na klip navzájem nedáme, pravděpodobně. E, takže prostě půjde o to, kdo vystřelí rychlejc a kdo nabije rychlejc. Takže já jsem se teďka pokusil dát tu první ránu úplně co nejrychleji. Takže... Uh, on teda zareagoval až o několik vteřin později a tadyhle já jsem, bohužel už jsem mu malinko roz, rozklepan ruce a dal, dal jsem tady fail hečko v naději, že ho probiju. Což byla obrovská chyba. A teďka já jsem se mu teda pokusil na to hečko, což, což se povedlo. No a uh, nakonec z toho teda z té situace vzniklo to, že já mám 3, 322 HP, on 378 ale já jsem fakt začal střílet třeba o dvě, tři vteřiny rychlejc. To znamená, že já budu mít jen tak, tak čas uh, ho zabít, teďka přebít interklip a dopnout ho. Co se mi povedlo? 5 kg 6174 damage, no a teď už pravděpodobně asi vidíte uh, to, co... Tako, já mám na to prostě smulu. Já mám, já má fakt poslední dobou na streamech extrémní smulu, že já prohrávám epický bitvy na to, že animáci prostě kybujou. Jo, zase. Můžete namítnout, VKčko mohlo prostě, nebo proč by výjížděl z toho kepu, on je pomalá na co by mě naháněl. Na druhou stranu, z mýho pohledu mě hrozně mrzí, že nebyl greedy, nechtěl si dát ten kill, těch 300 damage, protože kdyby nekepoval, tak ten týpek měl ještě 1800 HPček. Tady jsem měl chybu, měl jsem nabít Hčko, poslat mu to do pásu, ale stejně bych ho asi nestihl ustřílet. Uh, takže tadyhle já jsem doufal, že ho probiju tím hitem. Padl mi asi Loupenerol a tím pádem bohužel tahle ta bitva. Uh, končí proherně. Protože týpek kepoval, takže Mm, neuhrál jsem toho Kolobana, ale bylo tam 5Q, 6174 damage a myslím si, že je fakt jako krásná ukázka potenciálu uh, TVPčka Jak jsem říkal, psali jste mi, že, chc že chcete víc TVPčka, máte mít víc TVPčka uh, Byla to druhá třída, byl to válečník High Calibre, Redly Walters uh, 1478 base expo Hrál jsem tak nějak trošku sám no, uh, klikač, klikač, uh, dvakrát kliknul a Jinak uh, tady bohužel to byla bídá bolest. Uh, druhá bitva druhá bitva je na, na mořní hranici a uh, tohle to bude velmi zajímavá bitva. Uh, Tahle mapa je na tenhle ten stroj úplně skvělá. Uh, z jednoduchého důvodu. Mm, já co, pozastavím, prolít, prolítneme se tady ve freakemu, ještě se neprolítneme ve freakemu. Uh, protože? Protože a jednoduše, vy máte na této mapě tady tenhle ten No a tadyhle vždycky krosujou tanky. Prostě vždycky tady krosujou tanky. No a vy tím, že máte TVP, který má prostě dvě vteřiny interklip, tak úplně bez problémů si sem stíháte najet a stíháte farmit uh, tanky, který jedou tamhle naproti. Uh, byla se tady je 7 krásně spoza camper postu, takže já jsem mu tady hnedka seslal takhle tři rány. Mám poslední v klipu a dávám si instantně přebíjet, Takže 900 damage takhle prostě lusknutím prstu. No a v tuto tu chvíli mě nenapadá nic lepšího, než že zrotuju, protože uh, vzadu mají ještě jeden tank, uh, ta IS7 je 7 je tadyhle, to jsou dva, 3, 4, 5, to znamená mají už jenom dva tanky někde, uh, TD jsou tady, takže TDčko tam nebude, Metku je tady, tím pádem nahoře bude pravděpodobně jenom jeden light, je malá pravděpodobnost, že by Hevina byla nahoře. Sheridan je tady, takže jenom takhle rychlým přečtením, při podíváním se kolem sebe, kouknutí na, na minimapu a analýzou toho, kde je nepřátelský tým, tak jsem vydedukoval, že relativně safe, je tady tím Tím medium flankem vlastně tím jižním flankem. No, no to, to. Sheridan, teďka se, já jsem nějak asi četl chat, každopádně Sheridan, no, takže krásný vykřičníček, druhá rána, no a grill, takže tam pošlu dvě hečka, 406 a uh, 771. No, na zoutřel těch dvou heček. No a v tuto chvíli prohráváme, je to, je to 0-2, jo, jenom ješ, ješ, ještě málem bych zapomněl. V enemy týmu, uh, v to PTAčku, tak byl Vašek, který teďka si už dal druhý kill, tím pádem tě zdravím a uh, tak. No, mm, když se podíváme zase na tu bitvu, tak tři tanky jsou izolovan, zabývají se tady tou vaše strojkou. Tím pádem, co vy z TVP musíte udělat, vždycky si musíte hledat osamocený tanky, který můžete prostě klipnout. V tomto případě tady je ten Emil. jelikož to je jeden z málo tanků, který aktuálně svítí a tak nějak doufám, že to Bčko teďka zabije toho grilla. Tak jsem se rozhodl si dojet pro toho Emila uh, Nemám tady teďka nějak mo nic moc lepšího na práci Potřebuji si udržet distance, protože Jo, tady jsem měl štěstí, IS-7 do pásu za nula mohl by dát HEčko, cokoliv. A já jsem pořád full HP, takže tady jsem si vyžral ten kill A čekám re Respektive nepřibím. A teďka se budu pokoušet zabít tu IS-7 Budu se pokoušet zabít tu IS-7, což se mi bohužel nepovedlo Protože jsem dal prostě 260 low roll. No, jako byla fakt smůla tohleto. No a e, pořád teda prohráváme, naši už nemají hápka, raketka je na ránu, je sedma v podstatě taky na ránu. E, já jsem furt full HP. Mám zatím jenom 2800 damage. A teďka tady s tou raketou jsme měli podobně dobrý nápad. Odjet nahoru. E, někdo může namítnout, že jsme neměli opouštět ty heaveny, ale já, nebo s TVPčkem potřebujete prostě prostor. Potřebujete mít čas potřebujete tu bitvu prostě co nejvíc protahovat. To prostě čím delší bitva, tím lepší pro TVP. Taková basic rada. A tím, že teďka ten Sheridan vystřelil, tak já ho můžu bez problému zabít. A on o mě ani nevěděl, takže on se myslel, že úplně bez problému mě tu sfarmí. Zabil jsem ho úplně instantně, si dávám přebět zásobník v každou vteřinu, kdyby, kdy, kdyby na mě teďka někdo najel. No a tím pádem jsme to srovnali na 3-3. A Vašek v PTAčku je tady dole, mají tam ještě full HP, myslím, IS strojku a IS 4, která má taky HPčka. A v chvíli já jsem si říkal, no, tak tohle to za prvý to může být pěkná hra a za druhý to je hratelný. Říkal jsem si, že to je hratelný, protože PTAčku mám na zásobník. Doufal jsem, že 263 si na takovýhle mapě obehraju, a je 4 teďka jsem se chystal klipnout do boku. Takže teďka jsem začal klipovat je 4 do boku. Jedna, druhá, třetí, držím si ho na permatreku, čtvrtá. Takže tadyhle úplně za free zásobník. Týpek psal farm Bro, OK. A teďka musím zrotovat opět nahoru. Uh, mám pohyblivý tank, takže stíhám odjet nahoru. Vidíte, že už jsem skoro, skoro nabitej. Už mám 4600 damage. A povedlo se mi teda dát tu IS-4, aby byl na zásobníček. A v tuhle chvíli já teda předpokládám, že se tady někde přede mnou objeví vašek. Někde pravděpodobně. Tak, co se nestalo? Našel jsem tu vaše strojku, která mi dala tadyhle tuhle tu nepříjemnou ránu. Já jsem ji bohužel tady netrefil, což byla velká škoda. Tadyhle mi trošku RNG teda pomohlo, že jsem trefil tuhle tu. A bohužel mě trefil uh, z tadyhle toho pravděpodobně keříku uh, vašek. Takže tady jsem ztratil docela hodně zbytečně HPčka. A teď jsem říkal, já jsem to možná nezahrál úplně, úplně nejlíp. Takže opět, nabím, už mám skoro nabito. A jsem rád, že... A tohle je taky přesně jeden z důvodů, proč mám vyplejčet. No, byl se tady Vašek, naštěstí mi bouncnul, To mi dalo trošku času. A já ho teďka musím uh, zabít. Tady mi jsem udělal chybu, měl jsem to zahrát tak, aby... Aby jsem od něj ideálně nedostal ráno. Což co by se nás stejně nepovedlo. Že v tuhle tu chvíli, já jsem tuhle situaci už stáhnul na... 1v2, mám 3k 5600 damage s tím, že já jsem na od nich, což není vůbec dobrý a uh, teďka musím nějak mu, musím nějak prostě, můj plán byl se dostat sem do těchto míst, to znamená takhle to oběd. Mm, cokoliv. co se nestalo 263 uh, naprosto perfektně, týpek naprosto perfektně sprediktil to kam pojedu Udělal jsem chybu, že jsem nenaznačil, když jsem svítil od to, to PTAčka. A počkal si na mě tady. Což bylo jako fakt hodně dobrý play od té dveře S čím jsem samozřejmě nepočítal a týpek mi dal ránu. A teď jsem si říkal, OK, já ho musím zabít. Takže jsem mu dal jednu ránu, track, on se bohužel opravil a nestil jsem ho zabít. Což byla obrovská, šílená smula. Tamhle ještě se nahoře obyla IS-4, tak jsem si říkal, OK. Musím vypadnout. IS-4... Lakykant, OK. Já jsem teďka přemýšlel, kudy prostě ujedu, aby mě nezabila ta 263. Uh, strojka. Nabím. Uh, s tím pádem mám teďka tu 263 uh, na ránu. Koukám, že is je čtverec. Uh, fakt jako hodně toxická. Takový hráče miluju. A. No. A dostal jsem se teda sem do té pozice, kde, kde jsem chtěl. A tahle pozice je hrozně super, protože vy můžete kontrolovat tady, tu tadyhle prostě ty prostory, ty prostory v kepu a prostory tadyhle, že jo. Tak, já jsem teda čekal, že se tady někde objeví tank. Čekal jsem, že se objeví spíš tady, že ta dvaše strojka, což se jako furt tak nějak nedělo, objevila se tady uh, ta je yes, 4 Měl jsem obrovský štěstí, že mi tady bouncnul, ale já už jsem byl hodně nervózní, Toto, tyhle ty bitvy byly zahraný na streamu v Sešnu, kdy jsem měl a snad po sobě, nebo snad jenom s rozdílem jedné bitvy, čtyři koloban bitvy a disky jsem toho kolobana prohrál a já jsem už chtěl kolo, konečně nějakého kolobana vyhrát, takže jsem už byl trošku jako rozklepaný. Já jsem tady teda štěstí a vidíte, jak jsem teď, jak jsem úplně nemohl zaměřit pořádně. Klepu tady tu je 4 a on, jemu se bohužel fakt zase podařilo zajet, takže já už mám já už mám 7100 a tři kily a v tuhle tu chvíli, já nevím upřímně proč jsem to udělal, A já jsem si začal nabíjet. Což byla chyba, protože mi měl být jasný, že na mě, že mi, pravděpodobně na záda najde ta 263 strojka. Uh, což se taky samozřejmě stalo. A nebo res, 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 eh, respektive stane. Uh, a to právě teď. A teďka. Ta IS-4 jela dolů a despotl se v momentě, kdy jel dolů, tak já jsem si myslel v hlavě, no tak tím pádem, uh, kdyby na mě najela ta 263, tak já to takhle přejedu. Jenomže týpe, a myslel jsem si, že prostě pojede takhle třeba kolem, že? Je, je, nicméně, objevila se tady ta 263, já jsem jí stihl, já jsem jí stihl ujet. Boužel, uh, ta IS-4 je yes, 4 mě perfektně jebaitla, naznačila, že jede dolů, vrátil se zpátky nahoru a... a týpek mě dopl, uh, napsal si S hrdinsky. Uh, takže tak no. Takže bohužel zase prohraná bitva, 6, 7178 damage. Byla to první třída, 1522 base expo za prvou hru, nestačí, ale... Tím se nedá nic dělat, týpek měl 2700. A Redol, no, tak, takový jsou úplně nejlepší. Takže bohužel do, do, docela hardbreak opět hrál jsem, <laughs> hrál jsem sám, víceméně. Ale tady jsem měl něco málo, ale pak to byla bída a bolest. Ale opět byla tady ukázána hrozná síla tý, toho TVPčka, toho potenciálu, a doufám, že, doufám, že jsem splnil uh, všechny vaše touhy o dalším TVP gameplay. Vašek, vašek měl docela pěknou hru. Koukám, že jsem mu zapomněl dát lajčík. Pardon, pardon. A takže tak. Uh, efektivita střelby 25-24-24, což je s pečkem velmi v pohodě. Uh asi už nemám víc, co bych dodal. Takže doufám, že se vám tady TVP game, gameplay líbil. Pokud jo, tak mi nezapomeňte napsat dolů do komentářů, co si myslíte o TVP, co si myslíte o těch bitvách, jestli se vám bitvy líbily a tak. Nezapomeňte dát like tady na tohleto video, odebírat můj YouTube kanál, pokud ještě neodebíráte, abyste nepřišli žádný další videa a streamy. Moc krát děkuji všem členům za podporu, je vás tady už hrozně moc, takže Moc děkuju. Naštěte popis videa, kde nalazíte odkaz na náš komunitní Discord, kam se doporučuji připojit, na Xero Instagram, kam dávám novinky, na Touch Gear, což je moje nová značka, návleku na prsty, protipocení, přizraní na dotykových displejích, takže to určitě taky zčekněte. A mně nezbývá nic jiného, než vám ještě jednou poděkovat a budu se nás těšit někdy u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte moc pěkně a ahoj.